Vážení diváci, vítejte u dalšího videa na našem kanále mimochodem.cz. A já tady mám úplně mimochodem frontmana skupiny Abba Jaga, Frantu Motýlka. Ahoj, Fando. Já vás zdravím a zdravím vaše diváky. Ahoj. A pokud, vážení diváci, neznáte skupinu Abba Jaga, tak ji dnes určitě poznáte. A já tě poprosím, Franto, zkus nějak stručně představit svoji kapelu Abbu Jagu. Abba Jaga, hele, prosím vás, diváci, je to jednoduchá prostě záležitost. My jsme s kamarádem, já bych to nebral úplně moc jako překotně. Musím říct teda, že já jsem muzikant už od prostě nějakých asi 8 let. Hrál jsem na spoustě nástrojů hudebních, končil jsem u kytary, u basy a nakonec prostě i u bubnu. Chodil jsem k panu profesorovi Veselýmu na Žižkov taky prostě jeden čas, takže jsem tam chodil v době, kdy tam chodili prostě kluci Sarakajnu, bubeníci a tak. No a hrál jsem v kapelách, jako je kapela s Martinem Koupkem v Duxu a tak. Tak já jsem prostě jako celou dobu jako hudebně furt tak jako zhrál, furt jsem si jako brnkal, jako, jo, prostě nechci teda říkat, jo, prostě na kytárku. A tak, no a takže já hrál jsem ve spoustě kapelách a taky nahrál jsem několik desek, ale nikdy jsem tam jako nechtěl být moc uváděnej, jako, protože vždycky to bylo za prachy, tak jako jsme vždycky dělali peníze, já jsem to jako nahrál a šel jsem zase do háje, jo. No ale v té době jsi byl ještě úplně v pohodě. Já tě znám z té doby. Kdy se ti to stalo, ten úraz? Co se ti stalo? Protože když jsi byl normální a ty máš takový divný výraz. Myslíš tu držku? No, hele, co se ti stalo? S držkou je to takhle, hele, prosím tě, já jsem normálně jako moc hezký, jo. Já vím, no, proto se ptám. Ale mě to hrozně vytáčí, protože za mnou chodili furt holky a furt jako po mně chtěli prostě různé věci, jestli mi rozumíte. A já jsem z toho byl nešťastný a já jsem zjistil, že tohle to jsem já. Teďka to, co jsem teďka tady s tou držkou vykloubenou prostě a tady, jako s tím příčeskem, tak jsem to skutečně já a můžu být opravdu být já sám sebou. A je to lepší teďka, jo, s těma holkama? No, protože já jsem takhle svobodný. Já prostě v tomhletom jako si takhle chodím do Lidlu a prostě je mi dobře, jo. Prostě já když se někdy jako přestrojím, když musím jako někde, tak je mi to nepříjemný a musím se... Takhle, hele, já ti to řeknu do duše. Já mám strašně rád trapno. Když je trapno, tak já se v tom úplně vyloženě jsem doma, to se v tom vyžívám a pro mě paradoxně trapno je větší trapno, když žádný trapno není, jestli mi rozumíš. Hele, a co těch 15 holek to stálo u dveří, když jsem sem šel? To byla jako nějaká pečovatelská služba? Nebo ne, to byly tady uklízečky, ten barák, jo. Jasně. Takže jenom dopokračuju s tou kapelou, aby to jako tady nějak neprotahovali, čili pak jsem začal jako se věnovat trošku jako herectví, režii, prostě taky jsem filmář, jestli mě to rozumíš. No a skamarádil jsem se prostě s klukama, prostě, kteří byli z branže, oni byli profici, já jsem byl vždycky amatérský. No tak zase jsem přinášel tu hudbu, no a teď, když to hodně úplně ustřihnu, založili jsme vlastně nejdřív jakoby takovou hereckou kapelu, kde já jsem byl úplně nejzralejší muzikant, protože všichni ostatní se věnovali prostě tomu projevu hlasovýmu, kdežto já jsem se snažil vždycky prostě spíš tu hudbu. No a jednoho dne jako přišel kolega tehdy, prostě Michal Guliáš, říkal, že jsi muzikant, prostě tak zkusíme udělat nějakou písničku, když ti tady máš v tom šuplíku, takže já jsem to nakopnul, no a od té doby to vlastně jako jelo. No a ta kapela se jmenuje Abba Jaga, nemá to žádný důvod. Vlastně. Není to Baba Jaga a Baba? No, Baba to není, Baba, jako vlastně to vzniklo to, že jsem to jako black and white, jo, takže Abba, to je ta známá švédská kapela Blondýny a tohle, to jestli mi rozumíš. Velice dobře. A Jaga to je zase ta baba jako vošklivá, jo, takže jsem si říkal, to jsou ty dva protipóly, to se bude přitahovat a funguje to náramně. Fando, vy jste, pokud jsem si mohl všimnout, taková trošku, řekl bych, antisystémová skupina. Vy trošku si v těch svých textech a vůbec ve své muzice děláte legraci v podstatě ze všeho a nejvíce z politiků a z naší politické situace. Proč jste se vydali jako kapela touhle cestou? Hele, podívej se, my jsme žádné ambice neměli a když to můžu říct takhle, diváci mi to prominou, teďka budu trošku zasprostnu, nám je to úplně uprdele, jo. Prostě je to tak, že my se někam netlačíme, neprsíme, my děláme to, co se nám líbí, to, co se nám jako, děláme to vlastně jako vlastně pro sebe, máme tu potřebu, když přijde prostě nějaká politická prostě záležitost, tak na to uděláme třeba text, protože nás to sere, jo. Ale zároveň jsme schopni prostě dělat ty písničky pro holky, protože se nám to taky líbí, že akorát je ten problém v tom, že já vždycky, když začnu psát takový vážný text, jako, tak mi z toho vždycky vypadne nějaká ovaděná jako satira, nějaká víceméně, za to já nemůžu, já už jsem takhle postavený, no, takže.
Ale některé písničky, říkám, jako ten směr jako hudební jako nemáme vytýčený. Jo, my máme funky písničky, protože já mám rád funky, prostě mám rád jako Macieho Parka, třeba Dechy, ale to my nemáme, že jo, no tak děláme i tohle, ale mám rád samozřejmě vyrostcem na Deep Purple jako a Whitesnake a prostě ty kapely, takže ten vliv tam určitě je. Ano, Abba Yaga, vážení diváci, dělá především rockovou muziku a za mě docela povedenou. A já se musím přiznat, že já jsem vás objevil tak, že jsem narazil na váš videoklip, no, jasně, který se jmenoval Ruský agent. A ta písnička mne zaujala, pustil jsem si ji několikrát za sebou, abych pochopil vůbec ten smysl, tu podstatu toho textu. A já neviděl jsem, jestli si děláte z toho srandu, nebo to myslíte vážně. Až na třetích poslech jsem pochopil, že teda je to taková parodie a je to myšleno tak, jak to je. Takže otázka moje na tebe zní, jak vznikla písnička Ruský agent. Vy, vážení diváci, za chviličku uvidíte videoklip a uslyšíte, ale předtím ještě, jak to vzniklo, proč to vzniklo? Dobře, vzniklo to vlastně tak, že mě prostě vadila ta politika, která se tady za pana Fialy prostě tady jako praktikovala, vůbec se mi to nelíbilo a už vůbec se mi nelíbilo to, že vlastně každý, kdo měl jiný názor, než měl prostě pan Fiala nebo tady ta politická skupina, protože to jsou lepší lidi, že jo, tak byli prohlášený za ruského agenta. Takže já jsem okamžitě pochopil, že jsem teda vlastně ruský agent, tím pádem, protože když se mi to nelíbí, tak jsem ruský agent. No a samozřejmě jsem to komunikoval se Zakim a s Eltonem, jako to jsou ty moji vlastně jako největší spoluhráči. Elton speciálně do toho má co říct, takže on mě, jsme se radili a já jsem říkal, hele, pojďme udělat prostě ruský agenta, protože ty jsi taky ruský agent, vlastně všichni jsme ruský agenti, no tak jestli si to myslí prostě ta vláda bývalá, že nevím, jak to máme teďka, ale vlastně jsme byli ruský agenti. No a to, co zmátne ty lidi, je to, že tam se zpívá je tam zmíněný pan Okamura, to mi, jo. Ano. No ale to je prostě přesně ono, kdy on jako dostal nálepku ruského agenta. Já jsem říkal, tak jestli je ruský agent on, já s ním jako celkem souhlasím v těch protimigračních jako nějakých jako názorech, no tak jsem tím pádem taky ruský agent, jo. Tak proto jsem tam dal to Tomia. No a my jsme teda mimochodem taky dělali pro Tomia, jsme dělali nějakou předvolební nějaký, jsme hráli na těch mítincích nějakých, takže jsme to chtěli prostě změnit tu vládu toho Fialy, no a tím pádem vlastně vznikl ten ruský agent, ale to není o Tomiovi, to je prostě o tom, že každý normální důchodce, který chodí nakupovat do Lidlu, do Teska prostě a nemá jako prachy, jako, tak já už jsem taky skoro v důchodovém věku a už mě bude za chvíli 60, no tak jsem si říkal, no tak to jsem do prdele taky ruský agent tím pádem. No. Ty jsi, Fando, zmínil před chviličkou Eltona a Zakyho. Kdo to je? To jsou spoluhráči, představ je trošku. No, Zaky je prostě můj letitý kamarád, my se známe přes 30 let, protože Zaky hrával v těch kapelách taky, on potom skončil teda nakonec na nějaký lodi, hrál někde prostě tamhle někde, já už nevím ani kde, to jako vždycky zapomenu, ten prostě hrál tam, houpal se, on vždycky, když se na něj podíváš, on taky chodí furt pajdá, jo, to je jako, chodí jak debil trošku, ale je to můj kamarád, takže jako muzikant, takže my jsme se znali jako léta. No a když potom jako jsme hledali klavesáka, no tak jsme prostě si dali inzerát a na ten inzerát se přihlásil prostě Elton, jo. No a přišel prostě Staňura vlastně, protože mu je hrozně podobný, jo. Ano, to je pravda. Ty vole, a my jsme se mu báli potom, on přišel na ten inzerát, my jsme hledali jako šéfa kapely, tak on přišel prostě, tak říkal, dobrý kluci, všecko, já s váma teda si zadudlám, ale jako zkouška bude kdy, jsme se domluvili, on odešel, ale říkám, Zaky mohle ty vole, ale my jsme vůbec nezjistili, na co on hraje, ty vole. On sice vypadá jako Staňura, takže možná kvůli tomu ksichtu bychom mohli říct, ale teď my nevíme, na co on hraje, ty vole, jo. Tak jsem se mu pak bál, vzal jsem mu jednu, pak večer takhle zavolal a říkal, prosím tě, Eltone, já jsem se tě chtěl ještě zeptat, na to vlastně jako hraješ, a on říkal, hele, mi to úplně uprdele, já hraju na všechno, ale. A říkám, tak co piano, říkal, jo, takhle piano tam zabublám, prostě on drží vždycky ty kila, prostě na ty Hammondy, rozumíš, takže si to tam, takže takhle to vlastně vzniklo. Viktora prostě v podstatě jsme si vysnili, protože my jsme potřebovali prostě zpěváka, takže Viktor prostě do toho naskočil až později, jako. No a největší problém je s bubeníkama, protože bubeníci nejsou a teď jsme měli naposledy prostě Jardu, prostě my jsme mu říkali teda Buddy Rich, ale on to potom vzdal, no, takže prostě pak jsme hledali bubeníka, no a nakonec jsme teda zjistili, že máme kolegu, který teda hraje na bicí,
No a ten s náma nahrával tu poslední CDčko, vlastně, nebo poslední písničku, myslím, že to bylo zrovna Zlatá ryba. A představ si, že se ozvali z Litvy. Jako skutečně se nám ozval z Litvy nějaký muzikant, já nevím přesně jaká skupina SBS, nebo něco jako heavy metalový prostě muzikant, který nahrával se světovýma špičkama, prostě poslal mi seznam 40 muzikantů a prosil mě, jestli bych mu mohl dát kontakt prostě na to našeho bubeníka, že by ho poprosil, když ho viděl na tom klipu, jestli by s ním nenahrál prostě nějakou písničku. Dokonce mě poslal tu písničku, ale to hrozný peklo, jo. Takže prostě bubeník odjel teďka do Litvy a je tam, jako natáčí tam si nějakou CDčko. No. K tomu personálnímu obsazení kapely my se ještě dostaneme, ale ještě předtím bych navrhoval pustit si nějakou písničku a když už jsme hovořili o tom ruském agentovi, tak já bych byl pro, aby diváci viděli toho ruského agenta, aby vůbec jste viděli, vaši diváci, o čem tady mluvíme a jak ta kapela hraje a jak vypadá. Abba Jaga, ruský agent. Když jsem byl klouček v rozpuku, tak конечно. Povinně jsem se musel učit azbuku, tak конечно. Rudá hvězda byla noční můra, tak конечно. Teď jsem ruský agent jako Okamura. Jsem ruský špion od pondělka do pátku. Tak конечно. Pro experty na digitalizaci, co choděj pospátku. Tak конечно. Z revoluce si pamatuju už jen malý útržky. Tak конечно. Jsem student, co dostal tenkrát na národní dodržky. Až zakokrhám, budu mít na baráku desku. Tady žil důchodce, co nakupoval v Tesku. Byl 3krát u moře v Chorvatsku. Byl to ruský agent a to je na faxku. Pro evropský systém nejsem cool. Tak конечно. Jsem závadovej a nepotřebnej starý vůl. Tak конечно. V Vídnu stojím dlouhý fronty na slemy. Tak конечно. Svým dechem ohrožuju svobodný projevy. Až zakokrhám, budu mít na baráku desku. Tady žil důchodce, co nakupoval v Tesku. Byl 3krát u moře v Chorvatsku. Byl to ruský agent a to je na faxku. Až zakokrhám, budu mít na baráku desku.
Franta Motýlek, frontman skupiny Abba Yaga, a vy stále sledujete náš kanál Mimochodem CZ. A mimochodem, já jsem před písničkou, která teda byla fakt super, já jsem se tě chtěl zeptat na to personální složení. No. Protože, jak jsem tak pochopil, tak vy jste 3, ale já jsem vás tam viděl 5, tuším, v tom videoklipu, a ještě 3 docela čuprbaby. Tak jak je to s tím personálním složením a ten váš bubeník, kde jsi v Estonsku nebo v Litvě? On je v Litvě, no. Hele, vysvětlím to takhle. Je to tak, že prostě nezačnu od těch holek, jo. Tak ty holky prostě bylo to tak, že my jsme jako udělali písničku, prostě, nebo 2 vlastně písničky, kde jsme si řekli, že by bylo fakt super, kdyby tam byly holky. Jo, a my jsme to probírali prostě s Eltonem a Elton říkal, no tak normálně to je inzerát prostě, a já si říkal, já znám ty zpěvačky, ale to jsou strašně takový, prostě než se dostaneš do studia, to je rodný. Tak jsem si říkal, tak zkusím dát inzerát, jo, to prostě udělá. A fakt jsem ho normálně dal jenom na Facebook, jo. Nikam jsem to nedával, jenom na Facebook. A během skutečně, a teď opravdu jako diváci, říkám svatou pravdu, bylo to tam 5 minut a musel jsem to smazat, protože já tam mám hodně přátel a muzikantů, všeho možného. Dneska si mě přidal do přátel třeba prostě Honza Martínek, jo, prostě a takový muzikanti. Takže tam jsem dal ten inzerát a normálně za 5 minut prostě bylo tolik jako nabídek. Já jsem říkal, ty vole, to přece nemůže být každá zpěvačka, jo. No a takže jsem to nesmazal, napsal jsem si ty e-maily, prostě odepsal jsem, no a prostě ty holky přišly a zjistil jsem, že to prostě jsou to muzikantky, jedna hraje na kytaru, prostě má vlastní kapelu, takže my jsme to takhle prostě celý spatlali. Takže holky byly takhle. Pak jsme řešili samozřejmě to, aby jsme mohli hrát, jako, aby jsme nebyli drahý, tak jsme si říkali takhle, máme 2 možnosti, když budeme hrát live, tak prostě ale musíme mít ten ansábl, který bude 7členný nebo 8členný. No a my jsme si říkali, tak když dáme prostě jednomu člověku 5 000 na hlavu, tak to bude stát 35, jako minimálně, jako to je jako nesmysl, to prostě nám nikdo nedá, nás nikdo neznal v té době, nebo nezná, že jo, tolik ještě. Tak jsme si říkali, no tak ale to budeme dělat, tak to musíme snížit, ale aby jsme to mohli snížit, no, tak jsme si říkali, tak přišel Elton samozřejmě, protože to je našeptávač. Říkal, hele, normálně, my jsme takhle prostě, bych to udělal normálně, děláme half playback nebo playback a prostě budeme to dát takhle, tak jsme si říkali, jasně. Takže hned jsme dali ten přívlastek vlastně Abba Yaga heavy playback, jakože to je těžký playback. No a hrajeme vlastně takhle na těch akcích jako v malý partě, protože na to došáhneme, hlavně do toho došáhnou ty produkce, dají nám prostě tady třeba 15-20 tisíc jako plus dopravu a plus aparát, který máme svůj, jsme si všechno nakoupili. Dělali jsme CDčko, že jo, prostě, no, tak jsme ho prodali, za to jsme si koupili přívěs a takhle to patláme. Ale no. Když hrajete na těch akcích, já si vzpomínám, když jsme spolu natáčeli úplně jiný pořad před časem, tak jsme si povídali o tom, že náš Vynález zkázy, moje kapela a tvoje Abba Yaga se sejdeme na jednom pódiu, a to sice na Řibské pouti, která bude 24. dubna, tuším. Jasně. A byl jsi napsaný v programu a najednou jste vypadli. Co se stalo? My jsme teda nevypadli, takže se tam asi nepotkáme. Co se stalo? Proč? No, protože vy prostě, jak jste říkali, jsme ta kapela? Vynález zkázy. No, vy jste Vynález zkázy, že jo? No, a vy jste Abba Yaga. No, ale my jsme Abba Yaga, ale vy nejste závadová kapela, my jsme závadová kapela, prostě my jsme se vrátili zpátky do 50. 60. let, kdy prostě normálně si připadáme jako Plastic People. Vážení diváci, já vám to povím, jak to je. Prostě třeba nebudu říkat jenom ta Řibská pouť, jo, ono se to stalo už v několika případech jiných, kdy jako nás oslovila produkce a konkrétně třeba ty Řibské pouti, on nám řekl, jako fandom, nemohli byste tady zahrát, jako prachy dobrý, jako tohleto. Jsme se domluvili vlastně, jako, a pak mi najednou prostě přišel e-mail, jako, on mi pak volal, vlastně říkal, ale prostě tě, my vás tam budeme muset jako vyškrtnout, protože on tady bydlí prezident kousek. To je pravda, Petr Pavel. A ono by se mu to asi by to nebylo dobrý, jako jo, vy máte ty písničky jako proti němu, že jo, něco. Tak to je jako pravda, já proti němu osobně mám teda strašně moc spoustu věcí, pane prezidente, tak možná ještě uděláme nějakou písničku, co? A to je nápad. Takže to je takhle, no pak se nám to stalo s nějakýma pivovarama, oni si tam pak zasedla nějaká rada, no prostě kdo si chce vzít závadovou kapelu, prostě oni pabu říkají, ty vole, co si to tam za ty vole, zájzli, ty vole, oni zpívají, vole, tady prostě proti nám, ty vole, nebo něco. Takže jsme se vrátili zpátky do té doby a nepřipadá ti to, že jste se vrátili? To je trošku zakázaná kapela, víš? Nepřipadá, že se vrátili až moc do té doby, protože já jsem pamětník dob dávno minulých. Pamatuju si, když byli umělci zakazováni, bylo jim zakazováno vystupovat právě protože měli jiný politický názor, než byl ten správný. Ať už to byla Marta Kubišová, Karel Kryl, Plastic People a mnoho dalších, tak ti byli zakázáni.
Ale naopak si myslím, že jim ten zákaz právě udělal tu popularitu. Jak jste na tom vy, když zase opět jsme svědky toho, že jsou umělci zakazováni pro nějaké směřování, nějaký názor? To je ta demokracie, za kterou jste bojuje na Ukrajině, mimochodem taková vsuvka. Jak jste na tom vy v této demokracii, kde vás zakazují? Rozumím, ale víš se, nás, jako ty zákazy nás nějak jako, prostě nám je to vlastně jako trošku jako jedno, protože my jsme nepočítali a ani to neděláme prvoplánově, kvůli tomu, my jsme byli jako populární kapela, jo, na to se nebílej tesák. Prostě my to děláme prostě proto, protože máme tu potřebu to dělat a lidi to baví. Máme svoje fanoušky, ty za náma jezdí, přejďte do Kroměříže, jo, prostě přejďte na ten Staromák 1. května, tam budeme, 9. května budeme na Staromáku, 1. května budeme v Kroměříži. A oni za náma jezdí prostě, jo, jezdí za náma do Rokytnice, tamhle prostě někam na sever a na západ, prostě když někde hrajeme, když už se to povede, prostě tak hrajeme na těch svatbách, tak kdybyste chtěli svatbu nějakou, zahrát tam u vás někde prostě na narozeniny, tak nám řekněte, my prostě podívejte se na abajaga.cz, tam najdete na mě kontakty, chlapek@seznamte.cz, nebo jak jsem to řekl blbě? Tak to řekni to správně. Vážení diváci, to je reklamní okénko Reklamní okénko, takže www.abajaga.cz a kontakt přímo na mě je chytrejchlápek@seznam.cz a tam si se mnou domluvíte prostě ten koncertíku a sobýváku a je to v pořádku. Tak to byl chytrý chlápek, chytrá reklama. No, jako já takhle, jako popravdě je taková, já se chtěl být vždycky jako blbej, jo. A to se mi fakt povedlo, dělal jsem na tom strašlivě dlouho. Já chytrý být nechci, právě taky proto takhle i vypadám, protože mě těch chytrých lidí vlastně jako líto. Chytrých je dost, jo. Chytrých je těch, co si to o sobě myslí, protože chytrý člověk nikdy o sobě neřekne, že je chytrý, ale blbec často Já ano. jsem na to strašně pyšnej, prostě mám vydilitovaný mozek, prostě tím pádem jsem svobodný, je mi dobře, jo, ale ještě potom bych se trošku jako ještě teda vrátil, jak jsi říkal, těm zakázaným kapelám, takže jasně, prostě byl tady Kryl, ale taky pan Hudka byl zakázaný, přátelé, jo, ale pan Hudka má prostě on vydal CDčko a dokonce nějaký prodal, jo, takže tomu držíme palce, on se vrátil s velkou slávou, já proti němu nic nemám. Je tady spousta umělců, kteří prostě berou si ty zlatý slavíky, dostávají ty ceny Anděly a podobně a na to se jde bílej tesák. My jsme prostě hardrocková kapela, jako my si jedeme vlastní věci, jestli to bude úspěšný, nebude, to čas uvidí. Děláme to samozřejmě pro diváky, my vás máme moc rádi, děláme to, protože se partička, vy i my jsme prostě jedna domácí parta, děláme, my si to děláme podle svýho, veď. Je to pravda? Tak vidíš. Tak, já bych otevřel další téma a to jsou média. Franto, o každé kapele, která vystupuje, která má úspěch a na kterou diváci chodí, a to je i váš případ, tak si časem začnou všímat média. Všímají si vás také média a případně jaká? Všímá si vás AHA nebo Deník N nebo Blesk nebo jaká média o vás píší a případně jak? Je to takhle. My jsme se začali všímat těch médií. A? Jo, prostě je to obráceně, takže jsme zjistili, že média nás úplně jako vyfakovali, úplně nás ignorujou, ale nám je to vlastně jako jedno, to je dobře, ať o nás nepíšou, když jakoby nepotřebujeme, jak jsem říkal, opravdu být jako někde jako na prvních příčkách, někde, aby furt nás psali, aby jsme prachy, my bychom ty peníze jako potřebovali, vážení diváci, jo, ale ne, že bychom se kvůli tomu zase přerazili, to zase jako to ne. Takže my jsme se začali vnímat ty média, zjistili jsme, že Deník N, Seznam Zprávy píšou ty bejkárny, prostě, takže to jsem hned, to vypněte, to vůbec nemá smysl to sledovat, protože tam se nedozvíte nic, tam se akorát dozvíte o tom, že prostě vlastně ta strana, která jako, nebo ty lidi, kteří mají co říct, tak prostě, že jsou to idioti, že jsou to prorudský šváby, tam se dozvíte jenom tohle, takže samozřejmě lovíme v jiných médiích. Tak, vážení diváci, Deník N to je případ sám pro sebe a Deník N, tady kluky z Abajagy a Frantu Motýlka, inspiroval k napsání další písničky. Pojďme se na ní podívat a poslechnout. Abajaga, Deník N. Jsem potkal Jedku s Míšou, řekl jsem jim,
jsem potkal Jitku s Míšou, řekl jsem jim, že o nich píšou. Deník N a Seznam Zprávy píšou o nich, že jsou krávy. Že prej mají print screeny, Deník N, ty noviny jsou teď trochu v chaosu, dali si něco do nosu. Deník N a Seznam Zprávy informace mají prej pravý, rozmetaj vám spolky sraze, zlámou hnáty lebky v vaze, mají na to svý dobrý zdroje, píšou jim to stejno kroje, holky tančej, utyčej a jdou všichni do piče. Deník N a Seznam Zprávy informace mají prej pravý, rozmetaj vám spolky sraze, zlámou hnáty lebky v vaze, mají na to svý dobrý zdroje, píšou jim to stejno kroje, holky tančej, utyčej a jdou všichni do piče. Tak to byla písnička s názvem Deník N a pravda o redaktorech a redaktorkách tohoto deníku. Franta Motýlek, stále mým dnešním hostem, a skupina Abba Jaga je naším hlavním tématem. Já mám pro tebe naprosto zásadní otázku. Jak se máš? Jo, tak no, tohle to je, jako když jsem to řekl tenkrát jako Babišovi, jsem se ptal, jak se máte, pane Babiši, tak mi řekl, že takhle debilní otázku ještě dlouho neslyšel, jako od nějakého novináře. Děkuju. Ale to jsem takhle já na tebe nemyslel, já naopak si tyto otázky strašně vážím a já vám teďka řeknu, jak se mám, jo. Já jsem prostě v podstatě vyžebral od mýho kamaráda z kapely, od Eltona Bona, chatičku v Rio Pecos, to je prostě kousek od Albrechtit nad Vltavou. A já tam strašně rád jezdím a sekám tam dříví a tohle mi dělá jako největší radost prostě. Jako teď momentálně, jako tohle to je prostě moje úplně nejmilejší činnost, protože já jsem furt byl zalezlý ve studiu, furt jsem měl sluchátka na uši, dokonce mi začaly svědět uši. Normálně jsme tam udělali nějaký prostě, já jsem furt drbal v uši, protože jsem měl, a pak jsem zjistil, že to je z těch sluchátek, že mi to tam hníje, nebo co. Můj pes to má taky, ale ten to nemá ze sluchátek, tak já si drbe uši. No a co mu na to dáváš? Nic, já ho vždycky jenom napomenu. Necháš toho. Jo, takhle, no. Takhle možná nechce plas. No to já si taky napomínám, ale mi to hovno platný, protože mi to furt svědí, takže tohleto. Pak mám taky, pak jsem měl taky hemeroidy jeden čas, jo, to taky jsem s tím jako docela jako měl trápeníčko. Pak jsem co jsem to měl ještě? To je a hemeroidy, to je z nedostatku sexu, jsem četl na deníku. No ale když já jsem sám, takže holky, kdybyste náhodou chtěli si prosím trošičku jako mi trošku jako se mi svěřit s problémama, tak klidně si svěřte, já tomu stejně hovno rozumím, ale psychologickou poradnou bych zvládnul hned na první dobrou, pak nějaký to, pak bychom mohli prostě se večery nějak počastovat a pak by mohla být nějaká ta svatba nebo tak něco. Takže klidně mi napište chytrý chlápek @seznam.cz a můžeme to rozjet, co?
Tak to bylo další okénko reklamní chytrého chlapa, ale čas nás už tlačí a já už přetékáme do basketbalu. Ne, basketbalu ne, ale já bych se vrátil k tomu, o čem jsme hovořili ještě před písničkou Deníkem. No. O tom, že jsme se měli teoreticky sejít na jednom pódiu, ale z politických důvodů to neklaplo a Bajaga nedostala nakonec pozvánku nebo byla vyškrtnuta ze seznamu účinkujících. Ano. Ale přeci jenom na jednom pódiu se společně sejdeme a to bude, to už to trošičku zmínil, to bude 9. května na Staroměstském náměstí, kde budou velké oslavy Dne osvobození a vy tam budete hrát a my jako Vynálezka tam taky budeme hrát, takže my si nakonec zahrajeme na tom jednom pódiu. Zahrajeme si. Jak se těšíš na Staromák? Hele, zase jsme u toho, já to prostě beru tak jako, že to je samozřejmě příjemná věc, protože my máme rádi naše posluchače. Překvapuje mě a nás vlastně celou tu kapelu překvapuje, že ty písničky lidi znají. Máme spoustu, nám chodí prostě spoustu mailů a za to vám moc děkujeme, diváci a posluchači, protože si to skutečně moc vážíme. Děkujeme, že jste si koupili naše CDčko, který jsme vydali v roce 2025. Už chystáme další, vyjde taky, ale někdy na podzim. A takže na ten Staromák se moc těšíme a těšíme se na vás, máme radost a to, že se uvidíme s Vynálezem zkázy a že si společně zahrajeme na jednom pódiu, to je pro nás velká čest, samozřejmě. Pro nás jako pro Vynález zkázy je to také čest s Fandou a vůbec se celou a Bajagou se sejít na jednom pódiu. A já ještě na závěr se neodpustím jedno téma nebo jednu otázku, co se týče budoucnosti. Teď máme hodně aktuálních témat, máme válku v Iránu, Hormuzský průliv, nedostatek nafty, drahá nafta, já nevím co všechno, maďarské volby. To jsou všechno témata, která by alespoň podle mne stála za zpracování Bajagou. Uvažuješ teď, nebo kapela uvažuje o nějakých takových nových tématech, které byste výhledově zpracovali? Máme, určitě, říkáš to dobře, těch témat je celá řada, prostě na co by se dalo všechno psát ty texty a o čem by se dalo zpívat. Ale my momentálně to máme teďka tak, že jsme si řekli, že jsme to zahltili ten prostor vlastně tou politikou docela až. A máme to takhle, vždycky, když nás, jak jsem to říkal tady předtím, když nás to štve, tak, nebo něco, co nás jako zajímá, prostě něco, co extrémně řešíme, tak na to napíšu ten text a prostě pak to zhudebníme, řeším to s Eltonem, ten vždycky říká, to tam nedávej, to je blbý, ty vole, no. A co vás štve teďka aktuálně? Teď aktuálně, prosím tě, už jsme udělali písničku, která prostě je to o tom, že je ta umělá inteligence všude kolem nás, jako nás to řeší to kde kdo, že jo, ono to je někdy dobrý, někdy to je špatný a udělali jsme vlastně teďka písničku, vlastně, která ve který se zpívá, že to je všechno k hovnu, jo, tohle to celý prostě vlastně. Takže to teďka děláme. No a co jsou vlastně všechny vaše texty o tom, že to je celý no je to k hovnu, no já to musím takhle říct, protože tam se to taky i zpívá, to je celkem k hovnu, jo. No, takže prostě to je takhle, ale ve skrze to je pozitivní písnička, protože on to navádí ty lidi, aby opravdu jako nevěnovali pozornost, tady tomu vždycky to je takový jako hluboký, tam je nějaký záměr, ale je to odlehčený samozřejmě tak, aby se to dalo prostě zpívat, my si na nic říkám nehrajeme. No ale teďka Elton přišel nedávno, už je to takový 2-3 měsíce, říkal, ale tyjo, pojďme dělat nějaký písničky tak, aby to bylo třeba o ženských nebo prostě o něčem jiném, prostě aby to furt nebyla ta politika, furt budeme řešit nějakého pávka, prostě koho to zajímá, už ať skončí nebo co. On teda začal teďka začal tu svoji kampaň, jo. My taky stojíme za Petrem Pavlem, ale jinak, jo. Vy stojíte před ním. Ne, my stojíme za ním, ale snažíme se mu trošičku okupávat ten kotníček, jo. No ale prostě, takže ty písničky budou různý, jako na to C, to nechcem úplně směrovat všechno prostě na tu politiku, jako, protože oni nám taky některý lidi, někomu se to líbí, někomu ne, ale my jsme si řekli, to, co zrovna nás zajímá, a neříkám, že nebudeme dělat písničky o politice, jo? Jenom říkám, že prostě, když přijde téma, který bude prostě tak to tam prostě rozfackujeme prostě a nebo budeme zpívat o nějaký libušce, že má hezký ty, jo. Tam ty. Myšlenky. Pěkný myšlenky. No, má hezký myšlenky. Franta, pohled na hodinky mi říká, že náš čas definitivně vypršel. No. Já ti musím poděkovat za to, že jsi strávil se mnou čas, který byl pro mě tady mimochodem velice příjemný. A budu se těšit, jak už jsme říkali, 9. května na Staroměstském náměstí. Fando, co si zahrajeme od Bajagy naposled? Pokud mohu
já něco navrhnu, tak Navrhni. mě v poslední době zaujala ta zlatá ryba, protože já jsem sám rybář a zlatou rybu jsem nikdy nechytil a fakt bych chtěl. Nevím sice, co bych si přál, ale to už je možná takový malý návod právě té písničce Zlatá rybka. Řekni něco málo k té písničce. Já vám řeknu jenom jednu věc. Poslechněte si ten text a říkám vám na rovinu, nechytejte zlatý ryby. Uděláte velkou chybu. Tak budeme chytat jenom stříbrný. Vážení diváci, to je z dnešního pořadu vše. To byl Franta Motýlek, frontman skupiny ABBA. Já jsem Milan Zadělák a budu se s vámi opět těšit někdy na viděnou, naslyšenou v dalším pořadu našeho studia. Mimochodem CZ, mějte se krásně a na viděnou, naslyšenou. Mějte se hezky, nashledanou. Udělal jsem velkou chybu, včera jsem chyt zlatou rybu, že mi splní každý přání, něco si přeji, co ti brání. Připlavala jsem až z Dněpru, je to spousty kilometrů, držel jsem jí na rukou, mluvila jen azbukou. Nedělejte tyhle chyby, nechytejte zlatý ryby, jsou to převlečený zmije, koho uštkne, nepřežije. Chtěl bych, říkám, hezkou ženu, vyčarovala, bohužel ženu. Ženě je chlap z Ukrajiny, přijel slavit kulačiny. To mi to řek snad jasně, chovaj se tu cizopasně. Já mám teda jiný přání, přijeďte jen na pozvání. Nedělejte tyhle chyby, nechytejte zlatý ryby, jsou to převlečený zmije, koho uskne, nepřežije. Tahle ryba byla štika, co je to za uprchlíka? S novou károu hodně canou spát.